Kdyby můžeš ho otočit zpátky. O to já mu pomeráč. Co dě? Kde se ti pustil? Co to máte? Vejku. A to je ta já vím, ale to nevím. Napsal asi. Nedal. Tak to napište za mě. Třeba diamantový krumpáč. Já vím věci, co se dají koupit. Diamantový krumpáč z Minecraftu. Ježiši Kriste, tak prostě to napište, mě bude jedno, když to nepřinese, ale prostě... Tak jsem ho hodil. Nová zpráva od koho? No? Diamantový krumpáč. Hot Wheels. Co? Auta. Kolik? Třeba... Ježišmarja, Creeper. Třeba... červený. Ale značku. Rusiku. Třeba.
dál. Třeba. Třeba. Ne. Třeba. Dvaš. Jo. Napište tam Backstrix. Backstrix. B. A to je všechno asi. Ještě něco. Skeletona. Tady v Minecraftu na mě ale vybavili. A tak to je. To je všechno asi. Sluchátka. Sluchátka mě. Nevím. Pastelky třeba. To nevíte? Napište, řekněte mi, která jste na svou slovo pastelky. Jaké item máte? Uhlí. Jestli teda můžu. Třeba. Natočíš? Jistě. Světelka jsem tam, že jsou hezký. Ona je jako fakt pomáhat, třeba tak v mikině, i když bude mít 20. Doufám, že mám aktuální. Thank you.
Vody, tu máš učení, máš tady nic z toho. Tak, teď mám pozor. Boxsticks. Jeden boxsticks. Boxsticks. Steve to nepovědí. Boxsticks. Pašku. Kde jsi? V jeskyni asi někde. Endemon. Prší. No mi nic nepadá. Nevím,
Thank you.